Děkuji, pane místopředsedo. Bývalý to předsedo výboru pro mediální záležitosti, děkuji za slovo, pane ministře. Jsem rád, že tady poctivě sedíte. Já to vemu trochu ze široka, jak za náš klub, protože dneska tady zastupuju předsedkyni Alenu Schillerovou, tak i jako předseda výboru pro mediální záležitosti, tak se případně omlouvám, že to bude širší, ale bude se to striktně týkat této problematiky. Dám to prostě do nějakého kontextu. A pak budu mít, pane ministře, i nějaké konkrétní opravdu otázky. Na konci toho se přihlásím nebo sdělím nějak stručně ty pozměňovací návrhy, dokonce jeden tam máme společný a v podrobné rozpravě se potom přihlásím s číslem a úplně na závěr přečtu návrh usnesení, které tady už naznačil Andrej Babiš. Takže první věc se týká kontextu. Kontext, kde vy vlastně opakovaně tento bod zařazujete na mimořádné schůzi, čímž naznačujete vlastně svoje priority. A já tomu opravdu jako nerozumím, proč zrovna koncesionářské poplatky mají to privilegium, že mají takové postavení, že to je priorita, že v době, kdy my tady řešíme energetický zákon, já nevím, z kolika, z 80 s pozměňovacími návrhy, řešíme tady ceny energií, řešíme tady digitalizaci, dokonce ji odsouváme, řešíme tady nedostatek bytů a tak dál a tak dál. A opakovaně v této chvíli se sem vrací otázka koncesionářských poplatků. To jako, já říkám, já tady konstatuju, že to je v nějakém kontextu, protože jedna věc je to, že to přijde na řadu, druhá věc je, že už je k tomu vlastně druhá mimořádná schůze. Ukazuje to priority této vlády, při vší úctě, pak se vám to na konci volebního období sečte. Nicméně v této chvíli si dovolím k tomuto dvě poznámky. Za prvé, že se nemohu zbavit dojmu, že vy to téma tady otvíráte a tím vlastně vy primárně politizujete tu celou věc, nikoliv my, když chceme a budeme navrhovat změnu financování veřejnoprávních médií, a politizujete to právě tím, že vlastně stavíte do té pozice, kdo navrhuje zvýšení koncesionářských poplatků, je ten hodný a kdo tomu brání, tak chce tu Českou televizi a Český rozhlas vyhladovět. Nebo že chceme ty instituce zestátnit a tak dále a tak dále. Mít pod kontrolou a podobně. Úplně v rezignaci nad tím, že už ve většině zemí Evropské unie ty koncesionářské poplatky nejsou. Nejsou. A já se nemohu zbavit dojmu, že tato politizace má nějaké konkrétní výsledky a důsledky. Já se vrátím k tomu čerstvému rozhodnutí Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, které konstatovalo, že Česká televize před volbami do Evropského parlamentu porušila zákon a zvýhodnila vládní strany, zvýhodnila Spolu úplně elementárním rozhodnutím, které na chodbě jste mi říkali, že vadilo i vám, myslím pana ministra teďka, protože já nikdy v tomhle nejsem osobní, vy jako koaliční politici, že totiž vy jste kandidovali jako Spolu, jako jeden celek, ale přitom vás reprezentovali v té debatě tři. A to prostě bylo do očí, to prostě musel každý férově uznat, že to bylo vlastně 3-1 v té chvíli i z hlediska času a z hlediska toho prostoru. A už v té době přece
jsme se bavili o zvýšení koncesionářských poplatků. Takže nezlobte se na mě, řeknu to mírně a jemně, ale pak se člověk nemůže zbavit, že tam dochází k určité reciprocitě v těchto věcech, protože když někdo kandiduje jako jedna kandidátka s jedním lídrem, byť jsou to tři politické strany, tak není možné tam pozvat tři představitelé té strany den před volbami. To si nedovolila komerční televize žádná a měla by na to teoreticky nárok, teoreticky, veřejnoprávní, ano. Teďka čerstvě jsem se dočetl ze sociálních sítí druhou takovou věc, že moderátorka České televize Marie Koldínská, která moderuje pořad Historie CS, opakovaně zvala Otakara Foltýna a jeho bratra do svého pořadu a zároveň v této chvíli pracuje údajně pro úřad vlády, konkrétně pro ten odbor strategické komunikace. To je čerstvá zpráva. To znamená, že tam, jestli se ukáže, že to je pravda, tak tam takovýchto jakoby propojek je evidentně víc a vy se pak nemůžete divit, vzhledem k tomu, že vy jste vládní subjekty a my jsme opozice, že vznášíme ty pochyby, že když zrovna vládní subjekt navrhuje zvýšení koncesionářských poplatků a opozice říká ne a má k tomu věcné argumenty a já je tady jeden po druhém řeknu, opravdu věcné argumenty, tak se úplně nabízí to, že potom se to zobrazí v tom, že ta Česká televize i Český rozhlas jsou přísněji zaměřené vůči opozici a benevolentněji vůči vládě, jakkoliv by z logiky věci to mělo být obráceně. Protože tam je právě ta debata o tom, o těch koncesionářských poplacích. A my jsme vlastně ti špatní, protože chceme nechat ten současný stav a vy jste ti dobří. A když by to neprošlo, tak se zavřou kanály nějaké televizní, míněno. Mimochodem se těším teda dneska na tu debatu, mám jít do Událostí komentářů s kolegou Lacinou, tuším. Tak jsem na to zvědav, protože to bude docela zajímavá věc. Ne, protože tam vlastně bavíme o něčem, co vlastně přímo tím Kavčí hory žijí. A tak jsem zvědav, jak se ta debata povede. Včerejší interview ČT s panem ministrem jsem neviděl, tudíž nemohu soudit. Jinak bych si to tady samozřejmě do toho svého příspěvku a projevu také připravil a kritickým myšlením bych zanalyzoval, jak byl ten rozhovor veden a jestli tam zazněly ty momenty, které jsou v tom veřejném prostoru a které by tam zaznít měly. Tím se dostávám ke kontextu vyhrožování ze strany generálních ředitelů. To já jsem opakovaně říkal, že to beru a respektuju, že oni bojují za ty svoje instituce. Já možná poprosím, jestli kolegyně... Ano, taky Peštová, poprosím. A poprosím, zdali bych se chtěli diskutovat, například vidím paní kolegyni Peštovou a Fialovou třeba ohledně zálohování PET lahví, tak jestli byste mohli svou diskuzi přenést do předsálí. Děkuji moc. Vidíte, pane ministře, my to máme padni komu padni, i vůči vlastním rušícím poslancím a poslankyním. A pokud je to vyhrožování, tak já to beru přirozené, že generální ředitelé bojují za ty svoje instituce. To asi je v pořádku. Ale vlastně říct, že když se nepovede zvýšit koncesionářský poplatek o 11%, tak se zruší 50% těch kanálů, to z 6 se 3 zruší, takhle jsem to zaznamenal, tak to mě moc logiku nedává, zvláště když zároveň, jak jsem se dočetl, tak všechny ty různé bonusy a odměny, tak ty zůstanou samozřejmě úplně beze změn. No. Takže ten základní dotaz je, jestli Česká televize, Český rozhlas hledali ty úspory nejprve vevnitř,
jestli vy jako vláda jste to po nich chtěli, protože to jinak vlastně chcete po všech ostatních v té společnosti, že je potřeba šetřit. A tady já jsem si toho příliš nevšiml. Tím se dostávám do kontextu kontroly. V té normě, v tom návrhu, je zároveň zpřísnění dohledu nad placením těch poplatků. Nejprve to byli mobilní operátoři, kteří mají něco nahlašovat nebo ne, to nevím, jestli tam zůstalo, anebo to dáváte pryč. Teď jsem zaznamenal, že tam bude Česká správa sociálního zabezpečení z hlediska počtu zaměstnanců. To jsou ty poplatky u těch firem. A já to zase dávám do kontextu, všimněte si, mě jde vždycky o ten kontext, takže to je kontext asi po čtvrté, to dávám do kontextu kontroly hospodaření v těch veřejnoprávních institucích. Takže zpřísnit kontroly, aby lidi platili, to ano, ale zpřísnit kontrol nebo ji vůbec zavést, jak se hospodaří s těmi prostředky lidí v těch institucích, ne. Protože tady se celou dobu bavíme o kontrole ze strany NKÚ, byla na tom shoda, na mikrofon koaliční poslanci říkali, že s tím souhlasí, ale ne a ne to tam do toho dát. A já myslím, že to musí jít prostě souběžně. To nemůže jít, jakože teďka schválíme tohle a pak se teprve nějak vrátíme k té kontrole. My tam máme pozměňovací návrh pod číslem 5040 kolegy Marka Nováka, který určitě, protože je za chvilku na řadě, tak určitě k tomu něco řekne a přečte i nějaký právní rozbor, který máme my, vy máte třeba jiný, že to je možné zhojit pozměňovacím návrhem a není potřeba měnit ústavu. Teďka kontext toho samotného návrhu. No, nezlobte se na mě, pane ministře. Vy se prezentujete jako pravicová vláda. Jo? Lidé nejdřív mají hledat sami u sebe, než natáhnou tu ruku jakoby k pomoci. Je tam ten apel na ten individualismus, nízké daně, takhle to mělo být, co nejmenší administrativa, byrokracie, definování něčeho, co po někom chci a poté teprve výpočet, kolik to bude stát. Logicky. No a tady u tohohle z toho to jde úplně obráceně. Ten kontext návrhu. Nejprve přece se musíme shodnout na definici veřejnoprávní služby a potom můžeme řešit, kolik to bude stát, to už je potom na těch institucích, aby to spočetli, a my potom jako politici rozhodneme, z jakých peněz to bude platit. Jestli se koncesionářské poplatky zvýší, nebo dokonce sníží, protože tam bude přebytek, nebo se to bude platit ze státního rozpočtu, nebo nějaká kombinace a podobně. Tady běžela debata, že ta definice veřejnoprávní služby, že vlastně je to memorandum. Tak já jsem kvůli tomu svolal kulatý stůl, nevím, pan ministr tam byl, mám pocit, že tam byl pan náměstek Šašek. A tam jsem se dozvěděl, a byla to velmi věcná debata, já za ní děkuju, že to memorandum nenahrazuje tu definici veřejnoprávní služby, ale že to je far plán na nejbližších 5 let. Já se teďka nebudu tady zabývat, to si nechám na třetí čtení, tím memorandem. Protože to memorandum samo o sobě je velmi jako zajímavé, zvláštní. Například ten moment, že když to nepodepíše ministr kultury, tak nevím, co se v té chvíli jako s tím děje, ale zároveň to memorandum má velkou péči na odpolitizování, ale na konci toho procesu to podepisuje ministr kultury. Tak my tam máme jeden z pozměňovacích návrhů, který určitě podrobně rozebere Ondřej Babka, jiný způsob schválení toho memoranda, když už tedy, že by to měla být sněmovna, jako schvalujeme kodex. Protože ta sněmovna je prostě rozdělená koalice opozice. Ministr kultury je samozřejmě vládní politik. Ale tím pádem mi nikdo neodpověděl
na tu definici veřejnoprávní služby. Tak já jsem si našel zákon, to je dokonce zákon České národní rady o České televizi, který má tady nějakých 12, 14, nevím, novel, který ve svém paragrafu číslo 3 vlastně jí popisuje. Česká televize naplňuje veřejnou službu v oblasti televizního vysílání zejména tím, že... A když to přečtete, já tady přečtu jenom něco, tak zjistíte, že to je ve velmi obecné podobě, ale je to nějakých 32, 33 let staré. Argumentujete-li vy, že se koncesionářské poplatky nezvýšily 15 nebo 18 let, a to já nespochybnuju samozřejmě, a mezi tím se různě vyvíjí ta situace a moderní technologie, a tím mimochodem argumentujete, já se k tomu pak dostanu u těch pozměňovacích návrhů, proč jsou tam právě i ty telefony a tablety a počítače a že už se nevystačíme jenom s těmi televizními obrazovkami, tak je, ale ten argument musí zákonitě platit i u té definice veřejnoprávní televize, protože ta se psala v nějaké době. Provozuje zemské celoplošné digitální vysílání alespoň 4 televizních programů multimediálního obsahu a doplňkových služeb prostřednictvím sítě zemských vysílacích rádiových zařízení s využitím rádiových kmitočtů vyhrazených pro Českou televizi státním orgánem, který vykonává správu kmitočtového spektra. Jako provozovatel multiplexu veřejné služby sestavuje společně s Českým rozhlasem souhrnný datový tok a odpovídá za jeho správu. Zřizuje síť vlastních zpravodajů. V oblasti zpravodajských publicistických pořadů zajišťuje regionální vysílání prostřednictvím televizních studií České televize pro území jejich působnosti. Regionální vysílání každého televizního studia musí vyváženě obsahovat příspěvky z celého území jeho působnosti. Vytváří archivní fondy, udržuje je a podílí se na jejich využívání jako součásti národního kulturního bohatství. Podporuje českou filmovou tvorbu a kulturní projekty. Vysílá díla domácí a zahraniční tvorby. Poskytuje alespoň na jednom vysílaném programu 24-hodinovou programovou službu, včetně aktuálního zpravodajství. Mimochodem, tady mi dovolte jednu odbočku těch 24 hodin. Dostal jsem mail od diváka, který nás sleduje online, ale už to byl několikerá poznámka, že píšou lidé, že když už teda mají platit do budoucna víc, protože vy to prosadíte, máte většinu, takže by byli rádi, aby ČT24 znovu vysílala jednání poslanecké sněmovny, které dřív vysílala od půlnoci do 6 do rána. Tak jsou prostě nadšenci, kteří nás takhle tady sledují o půlnoci, když nemohou spát a teď se to nevysílá údajně. Tak jsem si tady dovolil tu poznámku, když jsem tady mluvil o těch 24 hodinách, chtěl jsem tím zakončit ten svůj projev, ale jsem se to hodí lépe. Tak nevím, proč se to nevysílá, někdo to asi rád sleduje a takhle ty přímé přenosy jsou u mimořádných schůzí nebo u rozpočtu a tak dále, ale tohle to stojí za to, jako tady nadhodit, když budete jednat tedy s Českou televizí. Poskytuje teletextové služby. To... Jo, 2024. Opatřuje alespoň 70% vysílaných pořadů skrytými nebo otevřenými titulky, alespoň 2% vysílaných pořadů vyrábí v českém znakovém jazyce nebo opatřuje simultánním tlumočením do českého znakového jazyka pro osoby se sluchovým postižením a dále alespoň 10% vysílaných pořadů zpřístupně pro osoby se zrakovým postižením. Tady si dovolím zase poznámku, že jsem rád, aby to nebylo jenom, že kritizuju, že s panem ministrem dáváme pozměňovací návrh, který zlepšuje to postavení pro a lepší pozici pro sluchově postižené, byť ta změna je taková drobná, ale těmi drobnými krůčky my to vylepšujeme, takže vidíte, že i v tomto kontroverzním návrhu může být spolupráce koalice opozice, tak to sem patří. Vyvíjí činnost v oblastech nových vysílacích technologií a služeb. Poskytuje audiovizuální mediální služby na vyžádání. Poskytuje veřejnosti informace o obsah podle paragrafu 2 odstavec 1 prostřednictvím internetových stránek a aplikací České televize.
kinematografická díla, zahraniční tvorby, filmy a tak dále. Nebudu tady zdržovat. To je paragraf 3, pak je paragraf 3a, multiplex veřejné služby, televizní pořady, se šíří digitálně prostřednictvím jiných sítí služeb, elektronické komunikace a tak dále. Jinými slovy, je to v nějaké obecné rovině a já si troufám říct, že by to zasloužilo nějakou revizi. A pojďme si říct, co je tedy ta definice veřejnoprávní služby. Co to je? Ať se takhle nespekuluje. Jo, protože mě se nejčastěji s novináři ptají, a co byste teda jakoby škrtl? Že jo? A teď se automaticky ptají, je to ten Stardance? No, Stardance je zároveň v této chvíli, jak jsem pochopil, já to tam nesleduju, ale z domova vím, že je to jako velmi populární, asi jedna z nejsledovanějších věcí. Patří to na Českou televizi? Nepatří. Já vždycky ten příklad uvádím u sportu. Co se má ze sportu vysílat? Mají tam být ty nejpopulárnější sporty, ale které by našli ten prostor na komerčních médiích, anebo naopak tam má být prostor pro ty minoritní, ne tak populární sporty, právě aby Česká televize pomohla za peníze daňových poplatníků je popularizovat, anebo nějaký mix toho. Tak a já opětovně vyzývám a opakovaně, a dneska jsem to řekl na tiskovce, že teď je jasné, že se to opravdu nestihne od toho první. Teďka máme druhé čtení, bude třetí, senát, prezident. Vznikne tam časové vákuum. To tudíž teďka není kam spěchat. To nám přece, ne že nám zabrání nebo nezabrání, ale to by nás mělo vybídnout vás. Pojďme se bavit o té definici veřejnoprávní služby. Pojďme ji nějakým způsobem specifikovat. Ať je to úplně jasné, co vlastně od těch veřejnoprávních televizí a rozhlasu, od těch veřejnoprávních médií, co vlastně chceme? Co je o ním zadáním? Za co mají ti lidé platit? A co už ta Česká televize zajišťovat nemá? Nebo nemusí? Nebo je to nad rámec toho? Jsou tam věci, které jsou podle mě nad rámec a naopak za mě tam některé věci chybí. Jako třeba pořady k finanční gramotnosti a podobně. Takže já k tomuhle tomu vybízím. Nevím, proč se tím tomu tak bráníte všichni. V koalici, jak říkám, tady ten paragraf 3 je tam nějakou dobu neměný. A myslím si, že by si zasloužil revizi a možná, že třeba zjistíme, že v roce 2024 ta poptávka po veřejnoprávní službě je úplně jiná než před 30 lety, také s jinými technologiemi samozřejmě, které dneska jsou, s jinými formáty a kanály, kterými se to šíří. A mně to přijde, mně by tohle to přišlo úplně fér. Zvlášť, když teda víme, že to stejně do prvního nestihneme. Tak vy budete teďka spěchat, aby jsme si to odhlasovali tady 10. ledna, 15. ledna, 20. když to stejně by platilo od 1. července, předpokládám, když zákony platí od 1. ledna nebo od 1. července. Takže tolik kontext z hlediska definice veřejnoprávní služby. Kontext strašení. No, to je to, co to mě hrozně mrzí, že v té debatě je to podobně jako u té korespondenční volby, že se tam jako nevede úplně fair polemika, že se straší, že chceme tu televizi zestátnit nebo něco takového. Tak já jsem se tady díval, tady je taková mapka, pan ministr ji určitě zná. Ty červené jsou země s koncesionářským poplatkem, jo, to je tak jako střední Evropa. Znáte? Ano, pan ministr, pro ostatní, co to neslyšeli, pan ministr ji zná. Ty modré země jsou financované ze státního rozpočtu. Španělsko, Francie, koukám Švédsko a tak dále a tak dále. Tady podle té mapky to je půl na půl, ale když jsem si to dohledával, tak je to 17:10. V neprospěch koncesionářských poplatků. Jinými slovy, my tady navrhujeme nějakou třetí českou cestu. Něco úplně nového. Takže
zaprvé se mi nelíbí ten argument, že my chceme něco znehodnotit, ale zároveň prostě není možné argumentovat tím, že buď se zvýší koncesionářské poplatky, anebo to znamená konec těch veřejnoprávních médií, protože tady většina Evropy už funguje z hlediska financování jinak. Jinak. My nenavrhujeme, my nevymýšlíme kolo. Takže prosím pěkně, toho se držme. Znovu, jo, já takhle ukážu, jako, že většina těch zemí má to financování zajištěné jinak. Andrej Babiš tady četl, tak já to opakovat nebudu. Tu aktuální situaci v Německu, kde jedna komora parlamentu rozhodla, že má veřejnoprávní média, že se mají zeštíhlit. Že se mají zeštíhlit. Že nebudou zvyšovat ty poplatky, naopak, buď je nechají a tlačí na ty úspory, anebo dokonce je někde budou snižovat. To je situace aktuální v Německu, u našeho nejbližšího souseda, který má stejnou barvičku, jako máme my. To znamená, je to placeno z koncesionářských poplatků. Takže jakoby, já rozumím tomu, že 115 let jako nezvyšovalo. Ale zároveň vy zase pochopte nás, že nám tam vadí ty momenty, že tomu nepředchází debata o definici veřejnoprávní služby a že jsou tam ty pozměňovací návrhy, ke kterým se dostanu, které to rozšiřují, že vlastně primárně nejde o těch 10 a 15 korun. Já vždycky říkám, těch 10 a 15 korun samotných izolovaně je to v zásadě to nejmenší. Je to ten symbol. Je to ten symbol. Tam jde o to, že vy rozšiřujete okruh lidí, kteří to platí, nebo okruh firem, kteří to mají hradit. A to mně přijde jako zásadní. To byl kontext strašení. Kontext vývoje názoru. Tady já si nemůžu odpustit, byť jak říkám s panem ministrem, u jednoho pozměňovacího návrhu jsme spolu, že mně přijde jakoby nefér nás kritizovat, že se nám to nelíbí, když, pane ministře, vy jste ještě před rokem a půl, nebo kdy říkali, že nebudete zvyšovat poplatky. Vy jste to říkal, já mám tady dokonce vyjetý váš rozhovor pro Reflex. Paxa, televizní poplatky nezvýšíme, byla by to špatná zpráva pro občany. Ve hře může být i víc reklamy v ČT. 6. červenec 2022, takže 2 roky zpátky. Teď tam je, tam vlastně vysvětlujete, že to zvýšení koncesionářských poplatků by byl špatný signál. Pokud Rada České televize se zná, že argumenty generálního ředitele managementu České televize jsou správné a řekne nám politikům, pánové a dámy, je zapotřebí s tím okamžitě něco dělat, tak je podle mě silný signál. Má jasno a zatím, že zvýšení koncesionářských poplatků není v nejbližší době na pořadu dne, si stojí. To znamená, že už to nebylo tak, jako jaký je váš názor teď, ale jaký je váš názor i do budoucna, jak to vidíte. Že ty novináři vás jako vždycky, i mě, samozřejmě všechny tlačí do budoucna. Že si zatím stojíte, i když je za to kritizován. Takže vy jste hrdině, klobouk dolů, zatím stál, že koncesionářské poplatky zvyšovat nebudete, i když jste za to byl v té době 2022 kritizován. To zvýšení koncesionářských poplatků prostě znamená v téhle těžké ekonomické situaci špatnou zprávu pro občany a v posledku podle mě vlastně by to ti, kteří nevěří ve službu České televize, obrátilo proti ní. To bych podepsal. Takže já by mě teďka zajímalo, to je takový základní dotaz, pane ministře, a všimněte si, že jsou to všechno věcné věci, citace, jo, nic tady nevymýšlím, nejsem vulgární, nic. Co se stalo, že došlo k té otočce, i přesto, že jste se byl tázán, jakoby, jaký bude váš názor jako do budoucna?
Vy si za tím stojíte, protože by to byl špatný signál. A já s váma souhlasím a vlastně argumentuju a ten svůj projev jsem si připravil dřív, než jsem si našel odkaz na tenhle ten váš rozhovor pro Reflex. Takže v čem došlo k té změně a proč vlastně nám vyčítáte, když my setrváváme na té vaší původní poloze, jestli mi rozumíte. A vy se zase nemůžete nám divit, že my se rozčilujeme, protože to není obyčejný souboj koalice opozice, ale je to souboj, kde my opakovaně upozorňujeme na situaci, kdy vy jako vládní představitelé něco řeknete a za rok to otočíte o 180 stupňů a my fakt jako nevíme, co se děje. Protože takhle přesně jste říkali, že se nebudou zvyšovat daně, zvyšovaly se. Já mám tady citace, že pan premiér řekl, že se nebude zvyšovat věk odchodu do důchodu, to taky navrhujete. Teďka je to tohleto další případ. Takže vlastně je to otočka, dokonce kvůli těm daním jste změnili vládní programové prohlášení. A tudíž my se ptáme, tak platí to nebo neplatí? Pro ty, kteří tady nevidí do těch mých podkladů, tak zároveň říkám, aby to bylo úplně jasné, že tohle všechno, co jsem tady vyjmenoval, jste říkali po volbách, jo? Ne před volbami, aby to nebylo, jo, protože někdy to může být. Někdo něco řekne před volbami a já už tu výmluvu znám, to je taková ta generální klauzule. Já jsem nevěděl, v jakém rozkladu ten stát bude, když jsme na ty ministerstva přišli. Jo? To už já jakoby vím dopředu, že takhle by to zaznělo, jakoby univerzální výmluva, když něco zazní před volbami po volbách. Já tady chci říct, že všechny ty tři sliby, které jsem tady shrnul, včetně toho koncesionářského poplatku, tak byly řečeny rok po volbách. Jo, tak já jsem rád, pan ministr kýve, to jsem rád, protože to bylo rok po volbách a bylo to i po zahájení války na Ukrajině. To je také potřeba tady říct, protože i to je vlastně novinka, která mění spoustu věcí. Takže to je kontext názoru vlády a změna vlastně názoru nebo slibu, který dala vláda, nebo pan ministr. Ale já jsem si všiml, že pan ministr se dělá poctivě poznámky, takže mi na to odpoví. Ale pak bych já teda potřeboval i vodítko, jestli vy, když třeba dneska řeknete, že máte nějaký názor, takže za půl roku to nebude zase něco jiného. To mně přijde, rozumíte mi, to mně přijde tohleto fér, protože kdyby to bylo jednou, tak neřeknu. Ale tím, že se to opakuje, ten stav, tak vy, kdybyste byli na našem místě, tak byste tady skákali 3 metry, to si jako fakt jako řekněme. Kdybychom takhle opakovaně řekli, nebudeme zvyšovat, zvyšujeme tamhle tohle, tak vy budete první. To já si myslím, že to je férově si říct. Asi každá opozice by skákala. Teďka mám tady ty pozměňovací návrhy. Tak já se v pár větách popíšu ty, ke kterým se přihlásím já, byť jsou tam podepsáni i kolegové. A ty základní jsou za mě tyto. Jinak dohromady těch pozměňovacích návrhů, jenom pro vaši informaci, je nějakých 30. Některé se nahrály na poslední chvíli, k ním se dostanu, včetně té problematiky youtuberů, pane ministře. A tam na to pozor, jo? Tam na to pozor. Takže, vlastně ta základní výtka naše směřuje na ty dva směry a tam i budou ty pozměňovací návrhy. To jest rozšíření okruhu plátců na ty, co mají zařízení, které teoreticky může přijmout ten signál, mobil, notebook, tablet a podobně. Takže to není jenom spojení s televizním přístrojem a vy tím reagujete na vývoj té doby. Já tomu rozumím, ale pak mi to nejde do souladu, jak jsem řekl, s tou definicí veřejnoprávní služby, která by také měla jít s tou dobou. Protože nakonec zjistíte, že ti lidé díky tomu, že mají ty
přístroje a díky tomu, že už dneska existují aplikace, které neexistovaly v době, kdy tady vznikl zákon o České televizi a Českém rozhlase potom, tak krzevá všechny ty různé aplikace najednou zjistíte, že mladí lidé třeba nemusí sledovat celou řadu věcí, které my sledujeme, považujeme to za normální věc. Včetně třeba veřejnoprávních médií. Takže to je potřeba si tohleto prostě říct. A v té chvíli najednou, tady máte několik set tisíc, a my to nevíte přesně, my taky ne, že jsou to noví poplatníci, u nichž je nějaký předpoklad, že podle mě vůbec ty veřejnoprávní jakoby média nesledují, mají různé aplikace, sledují něco jiného a budou muset platit. Tak k tomu bude směřovat jeden z těch pozměňovacích návrhů, který bude vypouštět tohleto nové ustanovení pod číslem 5041, pak se k němu přihlásím a určitě ho, pokud jde o ten samotný paragraf, do detailu rozebere Ondřej Babka. Ta druhá věc, kterou vám vyčítám, aby to nebylo jenom o 15-10 korun, jo? Abyste nedělali zkratku, že my si myslíme, že těch 15-10 korun někoho dostane do chudoby. Jo? To jsem taky někde slyšel. To nikdo tady z nás neříká. Jo? Já jsem proto ten projev svůj pojmul jako kontext. Všechno je to o kontextu. To není 15-10 korun. To je kontext všech těch změn dohromady, neochoty se bavit o jiných věcech. Ta druhá věc se týká vypuštění změn u právnických osob podle počtu zaměstnanců. To už tady bylo jasně řečeno, já jsem to tady řekl, už tady řeklo několik předřečníků, hezky to popsal Radim Fiala. No ten princip je jasný. Já rozumím tomu, že vy jste jakoby chtěli snížit administrativu, a že to bude podle počtu zaměstnanců, ne podle počtu přístrojů, jak se to bude dokazovat, ale zároveň tím vlastně trestáte ty provozy, kde je spousta zaměstnanců, ale z definice věci tam nemají televize, nemůžou tam sledovat zařízení, mobil ani nemají u sebe, nebo je tam hluk, nebo tam vůbec nepřijímají signál práce v podzemí a tak dále a tak dále. A přesto budou platit podle počtu zaměstnanců. Naopak jste udělali jako benefit, že do 25 zaměstnanců neplatí nic, ale třeba do 25 zaměstnanců, když bych chtěl být teda hnidopich, tak je spousta restaurací, kde ale právě ty televize jsou, když už teda jsme u toho. Tam oni fyzicky jsou a dokonce jsou restaurace specializované, kam si jdete dát v oběd a sledujete fotbal, jo, když už. Což u těch příkladů těch profesí, které tady řekl Radim Fiala nebo Andrej Babiš, tak působí komicky u některých profesí, kde vlastně vy tam nesmíte mít žádné zařízení u sebe. Vůbec s tím nepracujete. Přesto to může být velká firma, velká továrna a platí se podle počtu zaměstnanců. Takže to bych rád, to považujeme za zásadní a docela bych chtěl pochopit jakoby ten princip, proč to vlastně navrhujete. Já tady nebudu číst, leda, že pak někdo z vás bude mít nějakou reakci, která to bude vysvětlovat, abyste neřekli, že to je jenom naše kritika. Mám tady dopis od Svazu průmyslu a dopravy, který říká, že bohužel musíme konstatovat, že dobrá praxe, na kterou jsme včera v tomto ohledu zvyklí, byla v případě projednávání výše uvedené novely, to je tato, zcela popřena. Ministerstvo nedalo v rámci přípravy této novely žádný prostor pro diskusi, i přesto, že podle průzkumu mezi našimi členskými firmami u nich dojde k navýšení poplatku o stovky či dokonce 1000%. To se navíc má stát i v situaci, kdy firmy dané služby nekonzumují či dokonce nemají takové množství relevantních zařízení. Navržený systém paušálních plateb podle počtu zaměstnanců společně s neodůvodněným výjimutím firem do 25 zaměstnanců z povinnosti platit poplatky je z našeho pohledu velmi špatným řešením. Ten dopis číst nebudu, protože nechci zdržovat, chci po té podstatě.
Sdružení automobilového průmyslu, Asociace lesnických dřevozpracujících podniků, Asociace malých středních podniků, Asociace poskytovatelů personálních služeb, Asociace spotřební elektroniky a tak dále. A to vše tady pod Svazem průmyslu dopravy České republiky. To znamená, tohle to mně přijde úplně zásadní věc. Mě by fakt zajímalo, proč to tam je. Tenhle ten pozměňovací návrh má číslo 5087, je ve dvou variantách a opět se k němu přihlásím. Dalším pozměňovacím návrhem, kterému bych se chtěl jednou větou věnovat, je to vlastně, co říkám od začátku, v zásadě od momentu, kdy jsem nastoupil jako předseda výboru pro mediální záležitosti. A já doufám, že pan ministr uzná, že se jako předseda výboru pro mediální záležitosti v tomto chovám v roli předsedy nestranně a že se snažím ty věci řešit. Viz problematika youtuberů a influencerů, viz pořádání kulatých stolů a podobně. Tak já jsem od začátku, co jsem nastoupil, přišel s tou myšlenkou, aby se to odložilo od půl roku, aby jsme měli tu šanci se o těch věcech bavit, zejména pokud jde o tu definici veřejnoprávní služby. To je další pozměňovací návrh, odložení účinnosti zákona na 1.7.2025. Pak tady máme pozměňovací návrh, který tady máme společný, to je to zpřístupnění pro osoby se sluchovým postižením, což mě přijde jako dobrá věc, protože vím, že ty osoby se sluchovým postižením potom volají už několik let, takže, ale zase nedalo se to jim víc vstříc v maximální míře, takže my máme tenhle ten pozměňovací návrh a já jsem za to rád. Ještě jeden návrh, který tam je, na který bych chtěl upoutat pozornost, je, že zavádí výjimku v neplacení poplatku. Já jsem předtím mluvil o právnických osobách, ale teďka budu mluvit o právnických osobách ve vztahu ke spolkům, to znamená ty, které se třeba starají o lidi se zdravotním postižením. To jsem řešil s Václavem Krásou. Je to tam ve dvou variantách. To je potom pozměňovací návrh 5087. Vím, že na výboru jsme se o tom bavili, že je možné, že koalice na tohle změní názor a nakonec to podpoří, tak by to byl zase nějaký signál nebo impuls, ale zase má to nějaký vysvětlitelný důvod, že organizace, které pečují o lidi se zdravotním postižením, poskytují sociální služby, tak primárně mají ty prostředky věnovat těm klientům a vlastně svému personálnímu zázemí, nikoli věk placení nějakého poplatku. Jenom proto, že jich tam těch zaměstnanců je víc než 25. Pak jsou tam další nějaké pozměňovací návrhy, ke kterým určitě se vyjádří Ondřej Babka, který to má krásně rozdělené podle toho, kdo je předkladatel, kdo se k tomu přihlásí. Takže o tom já hovořit nebudu, abych tady nezdržoval, aby to bylo skutečně věcné. U čeho se zastavím, je ten dnes nahraný, nebo včera, nevím kdy, pozměňovací návrh ministra Martina Baxy ohledně poskytovatelů audiovizuálních mediálních služeb na vyžádání a jejich evidence u RRTV, což je ta problematika youtuberů a influencerů. Tam jako, já jsem rád, že to nějakým způsobem řešíme, jenom jsem na tom kulatém stolu, kde jsem byl a kde byl pan náměstek Šašek, říkal pozor na rychlá řešení, protože v tomhle tom my jsme se dostali najednou do situace, kdy vlastně a ty, co tam byli, kolega Lacina teďka odchází, on tam seděl, tak mi to určitě potvrdí, že to fakt jako není černobílé.
že v momentě buď ta rada bude, u té rady se budou evidovat ti youtubeři, my budeme definovat nějaké ty podmínky, nebo je budeme definovat volně a přesně bude definovat ta samotná rada, a nebo se oni evidovat nebudou muset, ale pak je ta rada bude moct smět a muset proaktivně vyhledávat, a my jsme pak najednou v té debatě zjistili, jestli to náhodou není horší, že jestli není lepší se proaktivně přihlásit a rada pro rozhlasové televizní vysílání řekne ne, vy to neděláte jako výdělečnou činnost nebo nenahrazujete televizní vysílání, všechny ty podmínky, které tam jsou, než to, že ta rada proaktivně bude někoho nahánět. To je otázka. Ta druhá otázka, a jsme ve věcné debatě, jo, pane ministře, ta druhá otázka je, jestli tohleto spadá pod novelu zákona o České televizi a Českém rozhlase. Já jenom jako opatrně, jo? Chceme pomoct, chceme snížit byrokracii, administrativu pro youtubery, ale zároveň, aby tam byly nějaké podmínky a pravidla, to je souhlas. Já si myslím, že se my shodneme na tom, kam to chceme směřovat. Jenom nevím, jestli to má být součástí této novely v den, kdy ústavní soud rozhodl, že přílepek Jakuba Michálka tam nepatří. Jo, jenom to jakoby říkám, jo, pozor, aby to nebylo vnímáno jako přílepek, a vy moc dobře víte a pamatujete si, jak jsem se minulý týden rozčiloval ten jako kolegu Jakoba, protože on tak mával rukou, že má pocit, že to je jakoby banální věc, není. Já mým jsem prostřednictvím, prosím. Prostřednictvím Aleše Juchelky, že ty přílepky jsou velmi častým aspektem toho, jakým způsobem vy tady dáváte ty návrhy, a já jsem se přece minulý týden tady rozčiloval, aniž bych věděl, že ústavní soud dneska takhle rozhodne, tak jsem se přece rozčiloval u novely zákona o elektronických komunikacích, že tam Marian Jurečka načetl přílepek, který posouvá digitalizaci o 2 roky. A nesouvisí to s tím zákonem. A já jsem říkal, pozor na to, je to přílepek, když to projde, tak jak pak já budu hlasovat o tom celku. Tak já jenom říkám, že ty přílepky, že to není výjimečná věc. Tak tady jenom bych poprosil, jenom jak to máte namyšleno, pane ministře, pokud jde o ty influencery, a je to pozměňovací návrh 5714. Jo, tak pozor, aby to nebylo vnímáno jako přílepek nebo jako narychlo spíchnutá věc, která nakonec ty youtubery může poškodit. Jo, pozor, jo, která nakonec je může poškodit, že my jakoby tady budeme páchat dobro a nakonec oni budou naháněni radou pro rozhlasové televizní vysílání a budou z toho vyděšenější, než když jim řekneme, radši tam zavolejte, zeptejte se, jestli pod to spadáte nebo ne. Jenom připomínám, že to je evropská směrnice, jo? To není nápad tady jakoby náš, aby jsme si v tom vyznali. Teď mám asi poslední poznámku. Vidíte, že jsem šel věcně a vidím, že pan ministr si píše nebo ťuká do počítače, a pak přečtu návrh. Děkuji, 5 bodů, návrh usnesení. Teď mám kontext spravedlnosti, jsem to nazval, jo? Kontext, všechno je to v nějakém kontextu, jo? V nějakých souvislostech, kontext spravedlnosti. Tak se chci zeptat, protože teď je to aktuální, a ptají se mě na to i lidi, a vysloveně se to nabízí, proč nově teda nebudou ty koncesionářské poplatky platit i lidé dlouhodobě žijící mimo Českou republiku, když jsme tu před několika měsíci schválili v rámci korespondenčních voleb rozšíření těch možností, jakým způsobem oni mohou volit. Takže oni vlastně dneska mají víc možností, než má občan v České republice. Oni si můžou vybrat, buď budou volit na ambasádě, anebo to pošlou korespondenčně. Občan v České republice nikoliv, ten musí volit fyzicky. Takže se nabízí otázka, tady se zvyšují koncesionářské poplatky, proč je teda neplatí i ti, kteří jakoby mají právo volit. Tak mají nějaké práva, mají nějaké povinnosti. Mají právo volit, měli by platit koncesionářské poplatky, zvlášť
přece tam je ten argument úplně jasný, že vy jste nám tady říkali u korespondenční volby, že oni mají perfektní informace o tom, jak to tady v České republice funguje a běhá. Mimo jiné i z toho kanálu je třeba veřejnoprávní média. Znamená, oni konzumují veřejnoprávní média, proto vědí, jak to v České republice chodí, proto mohou volit, protože mají dostatek informací, ale proto by měli platit koncesionářské poplatky. To je fakt jako, já se omlouvám, jako legitimní dotaz. Není možné někomu jakoby zvyšovat práva, zvyšovat komfort, ale zároveň ho nezahrnout do těch povinností. Protože pak bych se zeptal, kde teda, z čeho teda čerpají ty informace? V tom případě, když teda se nedostanou do signálu, na signál České televize, nebo neposlouchají Český rozhlas. A pak je teda v tom případě fér říct, že nemusí platit koncesionářské poplatky lidé žijící v České republice, kteří nemají ten televizní přístroj. A jsme zase na začátku u toho, jak jsem já vám řekl, proč tam máte to rozšíření o ta chytrá zařízení v té chvíli. Protože někdo může říct, že přes ta chytrá zařízení se nemusíte dostat na všechny ty televizní pořady. Jo, některé jsou ochráněny nějakými právy a tak dále. Ale to platí i pro ta chytrá zařízení tady. Ve větší míře to jistě platí i pro ta zařízení v zahraničí. Ale mohlo by to být třeba, nevím, 50% poplatek. Je to prostě nějaký symbol. Ano, nechytnete všechno, co vidíme my tady v České republice, ale něco ano, protože zároveň platí argument, že čerpáte informace, víte, jak to v České republice chodí, běhá, tudíž můžete volit, tudíž platíte symbolicky 50% koncesionářského poplatku. To by mě fakt jako zajímalo, jakým způsobem se na to, pane ministře, díváte, proč tam ten kontext, já jsem ho nazval spravedlnosti, proč tam není. Poslední poznámku jsem měl s tím, že mi píšou lidé, aby ČT vysílala sněmovnu ze sněmovny od půlnoci, to už jsem řekl, když jsem tady četl tu definici veřejnoprávní televize. Teď si dovolím ještě kontext vlastně pohledu legislativců, což je Legislativní rada vlády, vaše Legislativní rada vlády, která zcela jednoznačně říká a konstatuje, že navrhuje-li se zvyšování poplatků s odůvodněním, že jejich aktuální výše není dostatečná, pak není jasný důvod, proč se příjmy České televize ze sponzorování pořadu mají převést do Státního fondu kultury a proč nejsou ponechány k financování výroby pořadu České televize, na něž jsou sponzory poskytnuty. I k tomuto my budeme mít pozměňovací návrh, který představí Ondřej Babka, ať to má nějakou logiku. Upozornění pro vládu, takhle se přímo jmenuje odstavec, upozornění pro vládu. Nevím, možná Helena Válková bude vědět, že to je běžná komunikace Legislativní rady vlády. Mně to přijde celkem silné, upozornění na vládu, pro vládu. Předloženým návrhem zákona má dojít ke změně konstrukce pro určení výše rozhlasového poplatku a televizního u právnických osob a fyzických osob, které jsou podnikatelem. Vytrácí se vztah k vlastnictví televizního nebo rozhlasového přijímače a je nahrazen kritériem počtu zaměstnanců. Legislativní rada vlády doporučuje, aby s ohledem na svou povahu a účel byly do budoucna televizní i rozhlasové poplatky upraveny jako daně a byly spravovány podle daňového řádu. To prosím neříkám já, to říká Legislativní rada vlády. Legislativní rada vlády poté doporučuje vládě v části 3. V článku 5 v bodech 8 až 10 návrhu zákona nahradit ukazatel počtu zaměstnanců ukazatelem skutečnosti, v jaké je poplatní kategorii z hlediska počtu zaměstnanců podle paragrafu 5 odstavec 3 zákona o rozhlasových a televizních poplatcích. Nebudu tady číst celou tu zprávu Legislativní rady vlády, je tam i ten příspěvek k těm dezinformacím, což je další pozměňovací návrh, který budeme mít, ale to jsem zaznamenal na mém výboru, že v tomhle tom
v tomhle tom změníte, nebo jste změnili názor, nebo je tam nějaký posun a mám pocit, že se tam objeví ta konstrukce, že by Česká televize, Český rozhlas měli jako pomoci k mediální gramotnosti, jestli si dobře vzpomínám. Tolik tedy kontext. Legislativní pozměňovací návrhy jsem tady, ty, které se týkají, které já budu nahlašovat, sdělil, ostatní řeknou moji kolegové. Kontext historický i změny názoru jsem řekl a v této chvíli mi tedy nezbývá nic jiného, než jenom přečíst, protože jsme v obecné rozpravě, návrh usnesení, které tady vlastně ještě předtím, než byl ten bod otevřen, četl Andrej Babiš. Takže já to přečtu, pak mi jenom, pane předsedající, sdělte, jestli mám pak to samé přečíst ještě v té podrobné rozpravě, kde se budeme hlásit k jednotlivým pozměňovacím návrhům, jo, aby v tom nebyl zmatek. Tak teď to přečtu, ať to zazní na mikrofon a na stenoznám. Návrh usnesení Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky za prvé vědoma si své odpovědnosti za hospodárné nakládání s veřejnými prostředky s ohledem na význam veřejnoprávního vysílání pro demokratické fungování společnosti a v reakci na aktuální ekonomickou situaci a potřebu dlouhodobě udržitelného financování. Za druhé, vyzývá Českou televizi a Český rozhlas, aby za prvé předložili Poslanecké sněmovně podrobnou zprávu o svém hospodaření, včetně přehledu o nákladech jednotlivých programů a projektů. Za druhé, přistoupili k analýze možnosti snížení nákladů při zachování kvality a dostupnosti služeb veřejnoprávního vysílání. Za třetí, zvážili slučování tematických kanálů, které vykazují nízký impact či dopad a optimalizovali strukturu vysílání, zefektivnili využívání moderních technologií, včetně přechodu na digitální platformy tam, kde je to finančně výhodnější. Za třetí, zdůrazňuje, že veřejnoprávní média hrají klíčovou roli v šíření nezávislých informací, vzdělávání a zachování kulturního dědictví, a proto je třeba zajistit jejich fungování efektivním, transparentním a hospodárným způsobem. Tolik návrh usnesení. Takhle jsem vás tady tímhle ctím provedl, jak bylo řečeno, nic z toho, jak kromě citací jsem nečetl, nikdo nemůže ani pípnout, že bych tady přečítal nějaké důvodové zprávy a něco takového. Myslím si, že jsem to projel celkem podrobně a zároveň jsem tady neřekl nic navíc, ač jsem mohl, mám tady těch příspěvků na 4 hodiny, takže já vám děkuju za pozornost, rád bych, aby pan ministr, případně pan zpravodaj se k těm některým věcem vyjádřil, já vám děkuju za pozornost a v případě, když bude nutnost, tak se opět přihlásím. Děkuju. Já také děkuji.